Bílý medvěd. Ale to hořký ne. Tak ochutnejte někdo. Já jsem ochutnala. Jo, ještě se zalom víc, to jsi byl předtím zalomený. Zalom se víc, ano, tak. Když mi pěnu na hubce. Pěnu u huby a teď padni na hubu. A teďka. Ježíš, to vezi vzala si nebo ne? Ona si ne, tak já jí vemu. Kde je to ženská? Já jí vemu. Kde je ta vizitka? Tady. Já jí dám. To je ona, jo? No, to je ona. To je ona, jo? Ukáž. To je dobrý. Jo, to tu máš. To je dobrý, Tak, trošku vody ještě. Jeden mu bude stačit. Tak. Já vás zastřelím. Proč? To mám nejradši to. Jo, konečně vám někdo udělal dobře. Nevíte, kde to použiju. To je to rozpustný tady to, jo. Tak. Si vemte Turka. Jestli už zase nejsi druhej, jsi třetí. Já jsem tady. Tak tady je Turek. A to je to rozpustný, jo? To je rozpustný, to je Turek. A vy máte jestli, jaký teda? Já mám tyhle dvě. Ano. Jestli to bude takhle dobře, ty to budeš za mohu postavit. Je zajímavý.
Čau. Ale víte, kolik jde vlak? Tak jak? Víte, kolik jde vlak? 35, takže to nebo. No, jede vlak. A vy jste přišli sem. Jo. A teďka jdete odsaď sem. Odsaď na spát. Tady jsou chlapci. Tady. A pak to na to, co si dám. Zdraví došli. Ano, ano. Zdraví došli. Tak ona toho místa v hospodách zase tolik není. Smaha.
No člověče, to jako máme domů už, jako nebo? Ne, mám klíč. Ještě ty mě. Ne, jako když se máš smát, jako tak. Eva tragicky zahyn, je i model rodného domku, ten má... Jo, tak šup. Jardo, chybí ti koloběžka. Takhle se tam machruje, co když se máš koloběžka? A tady se fakt nedá jít odsaď jinak, než tady. Ale že to je nebezpečný. Ale oni jsou střízliví, ale oni nic nepili. Hele. Rozvor máme akorát. Rozvor máte dobrý. Pomalu.
mamince, že na tě čekám se svým prcem toužíc. Letíš jí psavanou a s ním letí srdce mé. Aspoň trošku zpívá. Tak teď? Chci mít společně, tady. Koníčku! Tady, tady. A už jdou další koníčky. No, už tu máme další. No. Koníčku! Tady vypadá, že jsou těch koníčků.
No, jako ne z toho důvodu, že by čekali na mýko, aby mohli zítra, čekali, že ne. Evičko, udělej halo, teď je bílé, ona bude ráda. Ahoj. No tam už jsou ty klády.